Tak, dobrý den. Mně připadla taková nevděčná role být tady dalším z řady řečníků o článku 13 a bohužel tím, že jsem snad i posledním, tak vlastně téměř vše, co jsem chtěl říct, tak již bylo řečeno, ale samozřejmě nevzdám to tak úplně a alespoň tedy oproti té své přichystané prezentaci bych shrnul některé postřehy, které tedy k tomu mám a které tady možná tak úplně třeba nezazněly během toho a mohly být v nějakém smyslu pro vás zajímavé. Takový první postřeh, tady vlastně celou dobu se mluví o nositelích práv, ale v podstatě, kdo ty nositelé práv jsou, kdo jsou dnes ty autoři, ta proměna toho, jak se vytváří autorská díla, je obrovská během nějakého 19. století nebo začátku 20. století, kde tady vznikaly první kolektivní správci. Dnes prostě si tvrdím, že všichni tady v tom sále určitě jsou tvůrci nějakého autorsky chráněného obsahu a asi jenom nějaká, řekl bych, malá část z nás třeba očekává, že za ten autorský obsah třeba bude nějakým způsobem odměněná, respektive ta odměna je nějakou třeba jinou formou, třeba tím, že ten autorský obsah prostě je mnohem víc sdílen. Cílem juridika remedia, které vytváří celou řadu nějakých autorsky chráněných věcí, prostě není, aby jsme za to dostávali nějaké odměny, ale aby se k těm informacím dostalo co nejvíc lidí. Takže tady jakoby za nositele práv v podstatě mluví kolektivní správci, kteří samozřejmě spravují práva, asi bez nich se úplně neobejdeme, ale mluví především za ty, kteří mají vytváří díla, které mají nějaký komerční potenciál. Nicméně tady ten článek 13 by dopadl na všechny ty tvůrce, autory, i na ty, kteří jejich cílem prostě je jim úplně jedno, jestli někdo jim za to zaplatí nebo nezaplatí, pravděpodobně nezaplatí, protože nebudou s Googlem uzavírat nějaké autorské smlouvy, to je úplně iluzorní. Maximálně zase se zavede nějaká další kolektivní správa, kde teda budou ti kolektivní správci vybírat ty peníze a rozdělovat je mezi ty, které zastupují a kteří třeba vůbec autoři toho obsahu nejsou. Takže to si nemyslím, že je úplně vhodná cesta. Tak to je takový první bod, to, co tady podle mě úplně nezaznělo. Další bod, proč vůbec ten článek 13 v té směrnici teda má být? Mně přišlo z té diskuze, co tady zazněla, že v podstatě třeba ani pan Srstka nevolá po článku 13. Vlastně možná pan Strejček ho obhajoval, ale dokážu si představit, že by se taky smířil s tím, že by v té směrnici nebyl. Takže minimálně myslím, že tady v sále jako nikdo o článek 13 nestojí. Takže proč? Proč by měl být vůbec v té směrnici? Navíc notabene, když je tam vlastně v té směrnici opravdu ta úprava tak zmatečná, že tady tam máte nějakou filtraci, na druhou stranu členské státy si mohou upravit, že ta filtrace nebude. Úplně to vybízí k tomu, že tohle vůbec nemá být předmětem tedy nějaké evropské směrnice, ale mají si to řešit ty členské státy tady případně sami. Další věc, která tady zazněla na začátku, už vlastně s příspěvkem pana Srstky, já samozřejmě chápu, že ta vymahatelnost toho práva je pro nositele těch práv, případně autory, obtížná, ale nemůžeme řešit to, že tedy právo je těžko vymahatelné tím, že zavedeme další legislativu, která bude těžko vymahatelná úplně stejným způsobem, velmi pravděpodobně. Takže to vytloukání klínu klínem a asi by se tedy mělo spíš tedy řešit nějaké fungování soudů, aby prostě prvnímu stání se na ně nečekalo 4 roky, což já můžu potvrdit. My máme stejné zkušenosti třeba se souzením o svobodný přístup k informacím, což je absurdní, už 4 roky čekáme na první stání, takže už tu informaci samozřejmě vůbec nepotřebujeme. Takže tolik tedy k tomu dalšímu pointu. Jaká je efektivita? Vlastně u každého toho ustanovení by se nějakým způsobem měla posuzovat teda jeho
nějaká proporcionalita vůči těm ostatním právům. To, že je to nějaký zásah do svobody slova, je jistě pravda. To, že to bude zásah i do ochrany soukromí, byť tady bylo řečeno, že nikoli, ale já se za chvíli dostanu k tomu, že i to podle mého názoru pravda je. A co tím můžeme získat, pokud tedy opravdu ty služby mohou prostě přemigrovat do nějaké země, kde se tohle vůbec neřeší a ten internet prostě hranice nemá. Takže vždycky v rámci té proporcionality je nutné posuzovat jako nějakou předpokládanou efektivitu toho opatření a já si myslím, že ta efektivita nějakého takového filtrování v porovnání s tím, jaká rizika to přináší, jaké náklady a tak dále, jakým způsobem by zřejmě se proměnil ten trh v nějakém negativním slova smyslu, tak prostě jako jednoznačně to považuji za nepřínosné. Teď k tomu, k té ochraně soukromí. Já teda také jsem nečetl tu zprávu European Data Protection Officera, tedy která se měla týkat nějakého dopadu do soukromí, ale pokud tady tam máme povinnost těch poskytovatelů nějakým způsobem uzavírat nějaké dohody licenční, pokud tu licenční dohodu neuzavřu, tak tedy mám nějakým způsobem blokovat ten obsah, pokud tedy by se tím porušilo autorské právo. Zároveň zase nesmím neměl bych blokovat obsah, který je vkládán na ty moje servery legálně, tak si vlastně nedokážu představit, že bych tohle s těm povinnostem mohl dostat, aniž bych tedy identifikoval ty strany těch licenčních smluv. Pokud nezjistím, kdo mi to tam vkládá, tak jak můžu posuzovat, jestli to tam vkládá legálně nebo nelegálně. Takže myslím, že ten zásah do té ochrany soukromí tady jednoznačně a určitě bude. Další poznámka, to vyhodnocování, jak už bylo tady opakovaně řečeno, by muselo probíhat nějakým způsobem automatizovaně. Nějaké manuální vyhodnocování je asi nesmyslné. Ta automatizace by skutečně vedla k tomu, že nějaká satira, memy a podobně by prostě byly na začátku odstraněny. To, že tam máte nějaký opravný mechanismus, že můžete podat stížnost, která se bude nějakým způsobem vyhodnocovat a pak vám tam možná nějaký ten obrázek za pár dnů, týdnů nebo měsíců dají zpátky, tak při tom, jak funguje internet, jak to, že vám to dají zpátky, pak bude spíš pro ostudu, že najednou se vám tam objevuje něco, co už jako tam dávno dalo milion lidí. A prostě ten internet funguje v nějakém jako velmi zrychleném tempu. Ten systém kontroly samozřejmě by byl velmi nákladný, to už tady bylo řečeno mnohokrát, vedlo by to k nějaké oligopolizaci služeb, ti malí hráči by prostě odpadli, zrovna tak by odpadl případně i ten obsah, kde by se nepodařilo dohodnout nějaké ty licenční dohody, to znamená, dokážu si představit, že by Google uzavřel s OSOU tady nějakou dohodu o zveřejňování jich chráněných děl, respektive zastupovaných autorů, no ale pak je spousta dalších producentů, autorů, s kterými prostě už ten Google by to neuzavřel a prostě by na těch svých službách tyhle ty lidi nezobrazoval, nebo nemá to už takový komerční potenciál, takže dostupnost tady těch jakoby méně děl s menším komerčním potenciálem by se podle mě určitě snížila a jak už bylo řečeno, pro ty menší poskytovatele by ta technická řešení byla velmi drahá a zřejmě prostě i tady by došlo k nějakému jako poměrně výraznému vyčištění toho trhu. No a co se týče tedy, ještě tu mám poslední a to také už bylo mnohokrát řečeno, že ten článek 13 je opravdu neobyčejně vágní tím používáním slov vhodný, přiměřený, případně něco, že se má stát, v jakém případu, co je vhodnost, vůči čemu, co je přiměřenost, to už je zase dáno teda na výklad těm členským státům, to znamená výsledkem může být jen a pouze totálně jakoby nesjednocená právní úprava, takže další důvod pro to, aby to v té směrnici vůbec nebylo. Takže tolik asi ve zkratce, doufám, že jsem trošku ušetřil čas. Už
Přetřičas se rozhodně povedlo, předpokládám, že teďka to zase nažijeme na diskuzi. Tak prosím, pan profesor Srstka. Ano, velice krátce, no. Já nechci tady do mě rozhodí rok, jenom si toho Srstka, jen velice krátce. Já myslím, že tady budeme rozebírat teda pedagogizovat, kde je nositel práv, tak autor Dědicové, zaměstnavatel zaměstnaneckého díla, tak to asi nemusíme, ne? Tak to jsou ti nositelé práv, to si myslím je jednoduchá křížovka. Potom, jak se tady mluvil pan doktore o tom přístupu, jako, že tady jsou kolektivní správci a tak dále, já se nebudu snažit vás interpretovat, chraň pánbu, tak jenom chci tady naprosto míru a klidu říci, že kolektivní správce, tak budu mluvit i za osu kolega Striček, než tak popraví, jsou samosprávné typy právnických osob, jsou to spolky. No, to znamená, že ta vůle těch členů spolků zlíná od valných hromad přes dozorčí radu, případně správní radu až tedy k tomu řediteli, nebo případně asi předsedů představenstva. To znamená, že, a tam jsou ti autoři tedy, to znamená, že vás mohu ujistit, že co se týká té chystané směrnice, tak jak se tady protřepává od rána, takže skutečně jako jsou o tom autoři informováni. A my, pochopitelně jako statutáři, jsme povinni ctít jejich pokyny. Takže to jako není jenom naše takový voluntarismus. Jako dále, tady jste to tak nabořil divně, rozdělení peněz komu, nebo tak jako jste to tak hezky, elegantně zmínil. Já si myslím, že v době internetu, vidíte právě, bude ve vaší moci si otevřít www.osa.cz, www.delia.cz a v rámci transparence, kterou teda vyžaduje novela autorského zákona z roku 2017, tam budete mít ještě víc údajů o tom, jakým způsobem se ty peníze rozdělují. Od rozúčtovacího řádu až po konkrétní účtování. Takže já každému doporučuji, kdo má o tom nějaké pochybnosti, tak ať si to otevře, ať se na to podívá. Bylo to tam i před tou novelou tedy, a ať klidně se nás zeptá, to můžeme s ním analyzovat, proč je tohle, tamhle, to, tohle. Takže jako kdokoliv má právo kritiky, což teda mimochodem trošinku nabourává soukromou právní princip těch právnických osob, že ano, protože to nejsou veřejnoprávní instituce, prosím. No? To si jako málo, že odbučuji tady, určitě si to někdo uvědomuje, ale pořád jako narážím hlavně ve veřejnosti, ano, tady to neplatí zřejmě, na tu mínku, že jako my jsme nějaký státní organizace, jako OSA nebo DELIA. Státní příspěvková, dokonce jsem se setkal s tím, rozpočtová organizace státu. Ne, my jsme spolky tvořený tedy, které jsou tvořeny fyzickými osobami. A to, co máme společného se státem, pochopitelně jsou ty povinnosti v rámci především povinné kolektivní správy a vztah Ministerstvo kultury, které uděluje jednotlivým kolektivním správcům oprávnění k výkonu kolektivní správy. A poslední věc, ten systém kontroly náročný. My máme k dispozici software, který by bezvadně posloužil systému take and stay down. Stojí 55 tisíc. Všechno. Tak, jestli mohu teda reagovat? Pardon. Asi, jestli chcete reagovat, tak určitě chci reagovat. Pak pan doktor Probal. To, co jsem chtěl říct, já samozřejmě vím, jak fungují kolektivní správci, nebo co je to zač tyto organizace, na jakém fungují základu. Teď jsem to nemyslel nějak pejorativně, co je to zač. No, jestli to nebylo pejorativně, teda, tak už nevím. Tak se omluvím. Nové, prosím, odpušťte si tuhle výměnu. Dobře. Každopádně, kolik skutečně těch autorů, kteří vytváří ta díla, jsou sdružena ve vašem spolku? Kolik procent, jako, určitě to ani nemůžete říci, že jo? Ale zřejmě to prostě budou spíše nižší procenta než vyšší. Takže proto tady zpochybňuji jakoby to, že vy mluvíte jménem těch autorů, protože prostě většina těch autorů to vy nezastupujete a nemá s vámi vlastně nic společného, kromě že v případech té povinné kolektivní správy za ta jejich díla vybíráte peníze. Tak teď byl na řadě pan doktor Korbel, počítám s paní doktorkou Falandovou. Tak napadá, jak se tady řešit, do koho kde zastupuje, že já jsem vlastně klientem Delia jako autor, mimo jiné. Ale nebrání mi to jistě, tady nějak jako neutrálně hovořit za sebe.
Já jsem chtěl přijít s jedním podnětem, díky tomu, že jsme na půdě poslanecké sněmovny. Tady znovu zazněla ta myšlenka pomalosti soudu. Jo? A ono teda upřímně řečeno, pokud nebudou soudy rozhodovat vůbec, jo, tak je úplně jedno, jaká bude ta právní úprava. Jo? Pokud jako s trochou nadsázky nemáme k ZISISu od roku 2004 ani jeden judikát, jo? No tak jedno, co tam bude napsáno, protože pokud někdo nebude plnit, tak ho k tomu nikdo nedonutí. Jo? A myslím si, že by bylo asi vhodné, tím, že jste poslanci a máte možnost interpelací, jo, jako bych se třeba mohl zeptat i sám, ale to nemá tu váhu, abyste podali interpelaci na ministra spravedlnosti, jako v čem je teda problém? Jo? Já chápu, že je tam vymezená věcná příslušnost krajského soudu, možná je problém trošku v tom, ale zároveň se mi nezdá, že by nějak typově ty prvostupňové agendy krajských soudů byly jako v takových troskách, že by prostě to mělo trvat 4 roky. Je to prostě úplně mimo běžné poměry a je to opravdu lhůta, která sama o sobě bez dalšího zakládá odpovědnost státu za nesprávný úřední postup, za průtahy. Takže jako v čem je problém? Ať se na to ministr a předsedové krajských soudů zaměří. Obávám, že je případná otázka, ale poněkud přesahuje problematiku autorského práva, protože ten problém je obecný, to se netýká jenom. Není, teď přece ta průměrná délka soudního řízení není takhle, to vůbec není tak dlouhá. No. To je naprosto excesivní. Dobrá, ptáme se. Paní doktorka Faladová. Já jestli mohu k tomu doplnit, já si myslím, že právě problémy se soudním vymáháním práv a určitě ne jenom v České republice, ale zřejmě i v jiných členských státech, ne ve všech, ale v některých, byl jeden z důvodů, který Evropskou komisi pohnul k tomu předložit tento legislativní návrh a jak si otevřít tady tu problematiku, protože podle mě obecně, jako doufám, je spíš snaha do té právní úpravy nesahat a nechat to na těch soudních výkladech. Takže to byl zřejmě jeden z důvodů určitě, proč byl předložen ten návrh, ale já jsem ještě chtěla zareagovat na příspěvek pana Vobořila, konkrétně teda možná, že jsem úplně nepochopila nebo nedošly mi vzájemné souvislosti, ale ta zmínka o tom, že vlastně ta nově navrhovaná právní úprava, článek 13 a tak dále, že se bude vlastně, když to zjednoduším, jestli jsem pochopila, vztahovat i na ty autory nebo jiné nositele práv, kteří o to vlastně vůbec nestají. Jo? Takhle to bylo myšleno. Takhle ten autorský zákon a autorské právo obecně, platí pro profesionální tvůrce, platí pro amatéry, platí pro autora jednoho díla, stejně jako pro někoho, kdo prostě profesionálně na zakázku píše seriálové scénáře a tak dále. A to platí už teď, to platí už o tu úpravu, která je teď, která říká, že když někdo chce užít autorské dílo, má uzavřít smlouvu licenční, když ho chce někdo uploadovat, tak má mít souhlas nositele práv, to platí už teď. Jo? A samozřejmě autor, který o to nemá zájem, prostě svá autorská práva, jak se říká lidově, neřeší. Kde není žalobce, není soudce. Jo? A tato situace bude platit i nadále. Jo, takže samozřejmě ta právní úprava se vztahuje pro ty, které to pálí. A moje zkušenost z různých seminářů je taková, že autory většinou to začne pálit v okamžiku, kdy do nějakého svého produktu, abych to řekla tak jako komerčně, prostě vloží tolik času, iniciativy, peněz a já nevím co všechno, že v okamžiku, kdy to začne někdo využívat způsobem, kdy ten autor začne mít pocit, že prostě parazituje na té jeho investici, tak pak ho to najednou začne pálit. Pak najednou začne řešit, ježišmarja, co jsem měl dělat pro to, aby to nebylo zneužitelné. Jako jak to může někdo vydávat za své dílo? Vyjde najevo, že ten svůj výtvor třeba vůbec neoznačí svým jménem nebo nedatuje nebo něco takového. Pak ho najednou začne zajímat autorské právo. Jo? Takže já nevím, z čeho přesně dovozujete, že se ta nová právní úprava bude vztahovat a bude zavádět povinnosti i těm autorům, kteří o to jako nestají, o to ochranu. Jo? Ale možná, říkám, možná jsem něco přehlédla. No, jak správně říkáte, tak to autorské právo se vztahuje na všechny autory, ať už jsou to kteří vytvářejí nějaký komerčně zajímavý obsah nebo nikoli. To znamená, pokud budeme mít zavedenou nějakou tedy povinnost těch poskytovatelů nějakým způsobem prověřovat tedy to, jestli ta autorská práva jsou v pořádku při tom zveřejnění nebo nejsou,
tak v tom případě samozřejmě měli by prověřovat všechna autorská díla, to znamená i ta autorská díla těch autorů, kteří to neřeší. A může to skončit teda tím, že pokud nebudou nějak aktivně někde vyhledávat, uzavírat s nimi nějaké licenční dohody, tak to prostě skončí tím, že ta autorská práva se na ty příslušné platformy nedostanou. Oni to řešit nebudou, protože skutečně do toho nechtějí vkládat nějaké další aktivity, nějaký čas tomu věnovat, takže v konečném důsledku myslím, že pro řadu těch autorů to prostě bude mít přínos, který nestojí. Já nevím, jestli tady budeme diskutovat, teda vůbec se tomu nebráním, je to zajímavé, že ano, o některých tedy ustanoveních autorského zákona, ale pochopitelně je přece úplně jasné, že ten autor může způsobit, že tím kolektivním správcem není zastupován. To znamená, u dobrovolné kolektivní správy musí mít ten kolektivní správce s ním uzavřenou smlouvu, aby ho mohl vůbec zastupovat. U rozšířené kolektivní správy může zastupovat ten kolektivní správce i autory, se kterými nemá smlouvu ze zákona, ale on to může opt-outovat. A jistě jako problém, ale podle mého názoru mizivý je, když tedy dostává toho kolektivního správce náhradní odměny a nechce je, že? Tak může vyhodit ta svá díla z evidence. A nemusí mít vůbec nic, a hlavně institut, všimněte si toho, pane kolego, že v novela 2017 přinesla institut takzvaných nezávislých správců práv, že ano, kteří nemají vůbec žádný skoro povinnosti a mohou zastupovat, takže já k tomu ještě přičteme systém Creative Commons CC, kde ten autor si to může spravovat sám, označí to grafickou značku, tak já myslím, že autoři mají spousty svobody a že to, co vy říkáte, není úplně přesné. Jestli nechám reagovat pana doktora Vobořila, pak se hlásil pan doktor Koukal a pak se hlásil paní doktorka Faladová. Tak samozřejmě tu povinnou zprávu prostě ten autor neovlivní, pokud, já nevím, jestli tady máme sklouzávat k nějaké debatě o kolektivních správcích, ale máme jakoby řadu informací třeba od lidí, kteří nejsou třeba zastupováni, teď tady budu mluvit o OSA, a chtěli se dostat tedy k těm poplatkům, které jsou za ně vybírány v rámci té povinné správy a bylo to podmíněno tím, že uzavřou tu dobrovolnou smlouvu tedy pro to zastupování. Nevím, jestli je to pravda, tuto informaci vám. Takže tolik a teď už jsem bohužel trochu zapomněl tu druhou část vaší připomínky. Pardon. Jo, tak pan doktor Koukal, pan paní doktorka. Jenom velice stručně, ale já nevím, jak se to přesně myslel, ale to autorské právo, jakožto právo soukromé, je prostě postaveno na principu autonomie vůle. To znamená, že záleží na tom autorovi, jestli využije toho autonomního prostoru, který mu právní úprava dává, nebo ne. Pravdou je, že podle českého právního řádu bohužel se ten autor těch práv nemůže vzdát, nemůže je převést, to je ale jiná problematika. Ale každopádně pořád záleží na něm, jako jestli té právní úpravy využije nebo nevyužije, jestli bude uplatňovat ta práva nebo ne. To znamená, že to, že tady by byl nějaký článek 13, který by byl podle mě, jako, kdyby byl naformulován jinak, tak by byl velice jako užitečný. My jsme teď tady nezmínili vůbec judikaturu Evropského soudu pro lidská práva ve věcech Delphi proti Estonsku a napíhl proti Švédsku, které řeší prostě tu odpovědnost těch ISP providerů zase z hlediska Evropské úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod. A schválně se pijete do toho rozhodnutí Delphi proti Estonsku, kde je řečeno, že bylo nedostatečné, když ten provozovatel, to byl internetový deník, když měl určitý filtrační mechanismus, ale ten infiltrační mechanismus Evropský soud pro lidská práva shledal jako nedostatečný z hlediska porušení osobnostních práv. Takže já si myslím, že by bylo velice dobré, kdyby na evropské úrovni bylo lépe definováno, kdo za co odpovídá, zejména aby byla nastolena rovnost těch subjektů. Ale to autorské právo, znovu, když se k tomu vrátíme, ono prostě jako je postaveno na autonomii vůle. Takže tam je to, jestli bude ten autor
uplatňovat práva vůči ISP provideru nebo ne, to záleží na něm. Asi nechám zareagovat, pak na vás podat, myslím, paní doktorko. Já jenom velmi krátce. Samozřejmě, že ten autor může třeba opatřit to dílo licencí Creative Commons a tím to bude vyřešeno, ale upřímně řečeno, kolik jakoby autorů nebo autorských děl autorů ví vůbec, co je Creative Commons. Vlastně vytváří se tady denně obrovské množství obsahu lidmi, kteří jako nehodlají nikde studovat nějaké smluvní podmínky a podobně, ale zároveň prostě pro ně není přínosem to, že někdo prostě bude ta jejich autorská práva řešit a kvůli tomu bude filtrován ten obsah. Já samozřejmě je tady obrovské množství zároveň autorů, pro které je to důležité, já to naprosto chápu. Jediné, co jsem chtěl říct, že prostě trošku v té debatě předtím se tady zapomíná opravdu na to veliké množství lidí, kteří třeba mají nějaké jiné zájmy a řešením pro ně ani není to, že tím budou muset docházet někam na nějaké školení, jak fungují licence Creative Commons, aby jako ten svůj problém vyřešili. Jo, my jen tady prostě překlápíme ten systém od toho, že tady opravdu nejde o to, kde není žalobce, není soudce, tady prostě jim to sfiltrujeme a potom si stěžujte, že jsme vám to sfiltrovali a že jste to vlastně nechtěli třeba. Jo. Ale oni to můžou přece zveřejnit sami? Na své vlastní stránce? V tom jim nikdo nebrání? Nebo můžou si založit vlastní stránku, a na kterých to bylo zveřejněno bez jakéhokoliv filtrování? Tak on ne, úplně každý autor je schopen si založit vlastní stránku. Jo, tak paní doktorka Faladová se tady hlásí o slovo. Jenom k tomu, že jsou vidět a slyšet kolektivní správci, eventuálně ještě třeba i FPI, Protipirátská unie. Ono je to trošku dané tím, že to jsou subjekty, které se tím autorským právem intenzivně zabývají, rozumí tomu a mají čas se těchto jednání zúčastnit. Samozřejmě, že je velká skupina, možná, že početně větší, osob, které něco vytvořili a to autorské právo je nezajímá, ale tak mi řekněte, jako kdo by byl vhodný zástupce, kdo by zastupoval tuto skupinu na jednáních tohoto typu. To je jenom pro vysvětlenou, protože kolektivní správci se účastní i jednání, která se netýkají nutně vysloveně kolektivní správy jako takové. Týkají se autorských práv, protože jsou tam lidé, kteří zároveň profesně se tím autorským právem zabývají. To je jedna věc. Druhá věc je, chci upozornit na to, že pokud jde o tu směrnici, která se teď projednává, tak pokud to tam není výslovně zmíněno, tak nikde není řečeno, že článek 11 a článek 13 bude nutně spojen přímo s kolektivní správou. Možná bude, ale možná nebude. Ale je to opět, se vracím k tomu, to, že tady diskutují kolektivní správci, to má svůj původ nějaký, ale není to nutně v tom, že by to souviselo přímo s kolektivní správou a že článek 13 bude nebo nebude navázán na kolektivní správu. Tak to jenom bych chtěla na to upozornit, aby to nevypadalo, že kolektivní správci tady něco prosazují nebo něco takového. A poslední, a to bych teda velmi důrazně chtěla zdůraznit, často zaznívají takové výroky, jako slyšel jsem od autorů, že se nedostali k penězům, které pro ně údajně vybrali kolektivní správci. Ale nevím přesně, nevím, kdo to byl, nevím, který to byl kolektivní správce, takhle. Výroky tohodle toho typu, podle mého názoru, autorský zákon, autorské právo, kolektivní správu jako takovou velmi poškozují, protože utkvívají v uších posluchačů, ale už to nedojde, jako nedotáhne se to jako do konce. Velmi apeluji na to a žádám, pokud byste se s někým takovým setkal a měl takový problém, je tady dozorový orgán nad kolektivními správci, který má jedinou možnost, jak se o tom dozvědět, že se na něj ti stěžovatelé obrátí. Můžu říci, že od roku 2001, kdy jsem na ministerstvu, tak ze strany nositelů práv, jestli si vzpomenu na 3 stížnosti, z toho jednou byla velmi taková kuriozní, protože to byla petice spisovatelů, kteří se si stěžovali na dílie, že nedostávají od dílie odměny. Když se ta petice potom prošetřovala, tak vyšlo najevo, že já nevím, v kolika procentech z těch osob, které to podepsali, šlo o nedorozumění. Za prvé,
Dýlia buď to na ně neměla kontakty, protože nenahlásili včas změnu kontaktní adresy, nebo vůbec nevěděli, že tak Dýlia to pro ně vybrala a že jim to poukázala, nebo nenahlásili svoji nejnovější produkci, na základě kterého hlášení by to mohla Dýlia jaksi vyúčtovat a tak dále. Takže já se omlouvám za ten emotivní výstup, doufala jsem, že k emocím tady nedojde, ale tohle to je věc, která jako je podle mého názoru opravdu jako důležitá, aby tady zazněla. Výroky typu prostě kolektivní správci nedělají, jak mají, autorům nevyplácejí, co by měli, to jako zaznívá, ale prostě pokud jde o stížnosti ze strany nositelů práv, které by došly ministerstvu, tak jsou 0-0 nic, pokud vůbec nějaké. A jestli nějaké stížnosti jsou na kolektivní správce, tak se musí prostě dostat tam někam, kdo s nimi něco může dělat s těmi stížnosti. Takže to jenom tak, děkuji. Já nechám zareagovat pana doktora Pobořila. Pak paní doktora. Já mluvím o konkrétních lidech, které teda tady nebudu samozřejmě jmenovat a dám na vaše doporučení a odkážu je na vás tady s těmi stížnostmi. Dobrá, tak paní doktorka Richteříková se hlásila, pak bohužel už budu muset diskuzi k tomuhle příspěvku utnout, protože bohužel jsme pozadu s časem. Takže Richteříková, Bonton Film ještě jednou. Já bych jenom chtěla shrnout takový svůj dojem z téhle dnešní diskuze, protože si myslím, že, jak už jsem tady v tom předchozím příspěvku říkala, je tady jasný, kdo koho zastupuje a já jsem z toho nabyla dojmu, že ty obě strany úplně nemají informace z té strany druhé a trošku mě překvapuje i jako v těch otázkách právních z hlediska autorského práva a možná by nebylo úplně od věci vymyslet nějakou platformu, na které bychom si mohli tyhle ty věci třeba i průběžně vyjasňovat. A zase ze strany jakoby nás, nositelů práv, tak možná, že nemáme dostatečné informace, co se týče těch technických možností. Nicméně si myslím, že prostě tady autorské právo naštěstí platí a od toho bychom se neměli odchylovat. Ale nicméně, pokud samozřejmě mají právní zástupci těch společností informačních zájem, tak existuje na půdě hospodářské komory kreativní sekce, což by si myslím, že by byl vhodný partner pro takovouhle diskuzi, ale asi předem musím upozornit na to, že tady, jak zmiňovala paní magistra Vaňková, jak proběhla na ministerstvu průmyslu a obchodu jakási zbližovací diskuze mezi nositeli práv a provozovateli informačních společností. My určitě nebudeme komunikovat a jako bavíme se tady pořád o nějakých malých provozovatelích a takřka před krachem. Prostě pojmenujeme věci pravými jmény. My nebudeme nikdy komunikovat s firmami, jako je Uložto, Hellspy, Hellshare a podobně, který mají prostě svůj biznis založený na nelegálním užívání obsahu. Takže pokud zastupujete společnosti, které mají zájem řešit tyhle ty otázky po právu, tak samozřejmě jsme tomu otevření a určitě budeme velice rádi, když se toho budou účastnit i kolektivní správci a myslím si, že to oběma stranám bude přínosem. Děkuji.